Tak jak se vám spolupracovalo s repujícím makléřem? Skvěle, nic mě nechybělo! No, mám zkušenost i s jinými makléři, ale musím říct, že v tomto případě byl osobní přístup úplně na jiném levelu. Ani malá, ani velká, to je paní majitelka! Takže byť byl okamžitě známý po celém okrese Blansko. Větší počet zájemců měl potom konečný vliv na celkovou cenu. Tady jsme díky tomuto videu krásnou památku nabit a tuto lokalitu. Taky umíš repovat? Blanenčáci, spolupráci s panem Mikuláškem a Unikareal vřele doporučuji. Srdcem to je krásné, přírody je Blansko.